Dej si na mě pozor! Chceš se být? Chceš se být? Se bojíš, co? Se mu to vyskakuje frajerovi, když je větší. Ty snad myslíš, že mám doma náhradní ramena? Ty si myslíš, že mám doma náhradní ramena? Jestli máš doma ty, tak mi ukaž. Možná tě ani nezbiju. Si s tebou udělám guláš na svačinu, až půjdu domů s přijímaček, tak zbytek vylou do kanálu. Přijímačky. Takhle tam přece nemůžu jít. To je hrůza. Přece... knoflík. On mi ukradl knoflík a druhý knoflík. A třetí. A tady... co to je? Je skvrna. Fuj. Vždyť oni mě vyrazí hned, hned na vrátnici s takovým oblečením. A já se jim ani nedivím. Tak se nám přemeďte, studente. Pěkně se tady postavte, tak je to správné. Člověče, vy jste vagabund. Ano, kolego, podívejte se na sebe, vy jedna nádheru, jak to vypadáte. My takové drbany na střední školu nebereme. Správně, kolegyně. Přijímačky? Přijímačky? Takže, jak to bylo? 4x na druhou. Minus 3x. Ano, tati. Minus 3 se rovná. Ano, všechno umím. Všechno znám, vždyť jsem se v pátek učil. 2x na druhou minus. Ano, mami. Ano, vezmu si tu hezkou košili. Ano, udělám dobrý dojem. Ano, budu elegantní mladý muž. Vy se asi zbláznili, kdybych měl na sobě tričko. Ano, tričko ne. Jasně, že tričko jo. Tak lepší? Těší mě. Tento slušně oblečený jedinec jsem já. Jsem já! Ne, to není ono. Já musím zapůsobit. Oni si mě musí zapamatovat. To se musí jinak. Dobrý den. Dobrý den. Já se jmenuji Kamil a mám zde dělat přijímací zkoušky. Blbost! Znova. Tak. Dobrý den, já se jmenuji Kamil a měl bych zde dělat přijímací pokusy.
blbče, pokusy budou z tebe, jestli to zvoráš. Jidek. Promiňte. Chtěl jsem říct, že byste měl dělat přijímací zkoušky. Vím, že jedna a jedna jsou dvě. Vím, že Newtonovi spadlo na hlavu jablko. A vím, že v noci je tma. Slyšel jsem o Einsteinovi. Potkal jsem živou veverku. A viděl jsem Hamleta. Na obrázku. Tak co bych se bál? Hej lidi, u koho je večer ta pasta? U koho?